Chips Challenge je hra na Lynx. A hned uvidíme, co je to zač. Možná. Aha. Takže tyhle čipy. Takže ne pokrový čipy, ani chip a rail, ale počítačový čipy. Vypadá na nějakou logickou hru. Z roku 89. Odstartuju? Ne. Startem se to pauzuje. Tlačítkem. Pokud dokončíš tuhle výzvu, můžeš se připojit do našeho počítačového klubu. Bitblast 3. Čipy byly... Neumíme na dlouhý... Po dlouhý čas něco. No, dobrý překlad, no, já si myslím. Čipy zničily batoh, precel, preclíky, jo. Batoh preclíků a já to dokážu. Tak, tohle by byl úvod do hry. A teď můžu hrát, protože takovýhle úvod jsem ještě asi neviděl. Napiš kód začínajícího levelu. První. Celkový skóre, tamhle máme čas, to se mi nelíbí ten čas, 100 něčeho. Level 1 a čipů zbývá 11. Takže jsou to vteřiny. Aha. Já to můžu žrát. Otazník si můžu sebrat. Sbírej čipy, aby si prošel soketem. Aha, abych prošel tímhle soketem. Takže musím sebrat všechny čipy, pak tím projdu, jo. Teď musím sebrat nějaký klíč, červený, to jsem asi neměl dělat, protože ten už jsem měl, jak jsem takhle dole viděl. Teď můžu sebrat žlutý. Odevřu žlutý dveře. Zelený. Zelený dveře, ale odevřu radši. To je jedno, který, tam je jenom čip. Modrý. Tady je rovnou i žlutý. Myslím, že tady zakysnu. Ano, zakysnu samozřejmě. Počkat, já mám furt ještě dva klíče, jak to? Hele? Aha. Jo, tak já jsem myslel, že se mi přepínají, že když vemu jeden a potom druhý, tak už mám jenom ten druhý. Ale ne, já je mám furt, dokud je nepoužiju. Tak to je dobrý. Takže dobrý. Takže logická. Tak to za chvíli skončím. Tak, co mi to tady se radí? Tlač bloky do vody, aby si udělal hlínu a bácha na monstra. Protože budu nějaký monstra ještě. No počkat, to jsem nějak nedomyslel. No, to se můžu zabít. Ops. Neboli ups. Abych byl přesnej. Takže já to udělám takhle. Tamhle šoupnu dolů. Počkat. Co to je? Já tam nemůžu. Jau. A jsem skončil v druhém levelu. Zatlač bloky do vody, abych si udělal hlínu. Tak já udělám hlínu. Jo, takhle já na to musím ještě šlápnout. Ale to tam nepíšou a šlápni na to. No. Šlápnu, dělám z toho hlínu. Ono to sice vypadá, že to hlína je a pak je z toho něco jiného. Podlaha. Takže teďka tam jdu, mám dávat bacha na monstra. A teď budeme běhat do kolečka. Wow. Dobrý. Tady máme magnet a něco s podlahou, zahřátej štít na oheň, aha, štít proti ohni, vodní štít na vodu a nevím co pro led.
Takže tady máme na vodu něco, takže já přelezu vodu zřejmě. Jo, takže teď, když mám ten štít na vodu, tak můžu chodit pořád po vodě. Na věky. No ale teďka jediný, kam můžu asi sem. Mě to někam pošle. Jo, tam se mě asi zahnout nahoru. Takže já budu držet nahoru. A ne, tam je exit, aha. A jak ale tohle to seberu? To nevím. Já mám ale nějakou botu divnou. K čemu je mi ta bota? Že můžu chodit po ledu, aha. Teďka můžu chodit po ohni. Teďka mám magnet. Takže můžu chodit tady po těch chodítkách. A už mě to neveze, už musím jít po svých. A do exitu. O jo, bylo jednoduchý. Tak co tady? Modrý tlačítko ovládá tanky. Zelený tlačítko ovládá zdi. Zapíná, vypíná. A někdy jsou věci skryté pod blokama. O je, je. Tlačítko. No to, toho jsem se bál, že to takhle přepíná. No, asi se toho nemusím úplně tolik bát, prostě to tady vyberu. No, něco je pod blokama skrytý. No, nevím pod kterýma blokama, ale se dozvím asi za chvíli. Tak, teďka třeba tank. Aha, pojedou. Máme to taky jednoduchý. Jsou asi takový výukový levely, který mě mají nalákat, že to bude lehká hra a pak mě to zprasí. Tak v tom dole tady jsou zase hlíny. Jsou to hlíny, jsou? Čemu by to mělo? Jo, počkat, pod blokama je něco skrytýho. Něco jsem tam sebral a vůbec jsem to neviděl. Oheň. Skrytej oheň. To mi neřekli, že to bude nebezpečný, tak já tam jdu rovnou. Nemůžu to. Jo, něco jsem sebral. Tak, to jsem vyžral. Potom si půjdu k tankům. Potom půjdu k tomu, co je nejvíc jako zdlouhavý, co jsou ty zelený. A je to hotový, že jo? Protože už to mám. Si myslím. Jeden. No, odpejvá jeden, takže už to mám všechno a teďka můžu do exitu, je to. Tak. Takže další. Červený tlačítko ovládá klonovací mašinu. A hnědý otvírá pasti. Počkat, kam tohle to vede? To vypustím. Počkejte, že já ho tam zavřu. Tak, teďka zapnu tohleto, červený. Tím jsem vypnul asi tohle dole, co tady plivalo. Tady si vemu červený klíč. No, vezu si sem, jenže tady jsou nějaký bomby. Tady je něco a tady je nějaký štít. Já myslel, že štít mi dá nějakou schopnost, a ne, že mi dá smrt. Co to mělo znamenat? Červený tlačítko ovládá klonovací mašinu. Jsem z toho blázen. Ale tak, sakra. Jo, počkat, já jsem to nevypnul. Ono to zapínalo a vypínalo to tlačítko, ta běhající kost, koule. Už ani nevím, co je koule a kostka. No tímhle vyp... Bomba mě taky zabije, všechno mě zabije. Tady v tom je blbý to. Že já... Musím vždycky půl hodiny tady řešit něco na začátku, co už dávno vím jak. A nic na tom není, ale pak dojdu do toho kritického bodu a tam hned umřu.
Tohle nic nedělá. Nevím proč, když je to úplně stejně zelený jako tohle. Jo, už vím, protože tohle patří k tomuhle a tohle patří k tomu, kde je teďka ta raketa. A teď můžu pryč. Aha, to je jednoduchý. Já čekám, že to začne být hrozně těžký. Modrý zdi můžou být falešní. Některý neviditelný zdi se nikdy neobjeví tam, se nikdy neobjeví, jo. Takže. A někde může být extra chip. Nebo tam, kde se nikdy neobjeví. Já je můžu vošahat. Aha. Sakra. Tak tudy. Tudy taky ne. Kudy se tam mám dostat? To teda nevím. Ven, že bych se dostal, to se mi nezdá. Ven z toho levelu. To je asi nějaká blbost, ne? Jsem se. No, tady jsou ty neviditelné zdi, které se nikdy neobjeví. No, to je hezký. Aha. Jsem se dostal, to je jako jo. A tam se musím dostat nějak jako spodem se tam dostanu. To se nedostanu jen. Neminul jsem tady něco. Že bych se opravdu měl dostat ven. A už nemám čas. To se mi nějak nezdá. Jsem za neviditelnýma zdma. 4, 3. No, tady nejde. Sakra. Jak se tam mám dostat? Ježišmarja, teď já jsem to nemusel žrát. Já potřebuji sebrat jenom 4. Ježíš, já jsem mohl jít do exitu, no tak já když tady vidím, že tady ještě nejsou sebraný, tak jsem myslel, že je musím taky sebrat. Aha. Tam vošahám celý level. Tak, co teď tady? Teleporty můžou být směrový. Zloděj veme si tvoje věci. A nový zdi se můžou objevit pode mnou. Zajímavý. Zloděj mi veme věci. Aha. Když něco seberu, tak on mi to sebere. Je teleport. To je exit. Zloděj mi veme všechno, nic nemám, tohle mě nacucne, někam mě to pošle. Tady jsem měl asi zatáčet. Takže takhle budu zatáčet doleva. Aha, to mi nepomůže, protože ty pásy jedou proti. Ale já jinam nemůžu tady počkat, něco mi to tady píše. A to je začátek, aha. Na exitu nemůžu. Tak já můžu jenom počkat tady, že bych se někam poslal dolů. Jsem zase v nějakým háji. Ten zloděj mi je chce krást, když já nic nemám. Teleport může být směrovej. Aha! Takže když do něj vlezu ze zhora... Jo takhle, já do něj vlezu zpátky a vlezu jinde. Takže mám modrý klíč. Ale nevím, co bylo. Aha. Past. To mě tam zavře a je po mně. Že jsem mohl zkusit vošát zdi, ale to by mi asi nepomohlo. Ale už tady vím něco novýho, takže vlezu sem, vlezu zpátky. Žlutej, to je proti ohni. Modrý je proti vodě. Takže teďka sem můžu, jo. Jo, sebral jsem to. Bych potřeboval tamhle do vody. Tak. Jo, aha, zloděj mi to vzal. Na zloděj úplně zapomněl. Takže já potřebuju třeba do vody. Tak.
tam vlezu, seberu si to, tak, zloděj by mi to teď sebral, ale já nemám oheň. Tak, vemu si oheň, jdu zpátky, vlezu přes oheň, pohoda, je mi jedno, že mi to teď sebral. A exit tady není, protože ještě musím sebrat tohle a teďka už můžu do exitu. Exit. Tudy. Aha. Vytěsili mě. Monstra jsou zastavený hlínou. A štěrkem. Takže si stán tam nemůžou, ale jsou na mě naváděcí a já tady dělám podlahu. Aha. A já mám sebrat jeden. Monstrum je pomalý. Kde to je v prostředku? Tak, rychle do exitu. No, jak to bylo jednoduchý. No a tady už nejsou návody, takže teďka už tady bude všechno, co už tady bylo. Tohle mě tady vyplivne, co bych to takhle prošel sem, ošál to, dobrý. Teď jsem něco odsunul. Asi bych z toho měl udělat podlahu, jo. Takhle. Opatrně, abych to neprolez až do té vody. By nebylo dobrý. Trošku nebezpečný, že na to musím vlíct. A času tady je 360, sakra, to bude velký level. Takže mám červený klíč, to si můžu odemknout tohle, ale já nemám nic jiného tady nemůžu sebrat. Ještě bych mohl odjet někam. Já nevím, jestli mám jít vůbec tady přes tu... přes ten led se sklouznout. Já zkusím... Ne, to tudy ne? No já tam musím, no. Zkusím, uvidíme, co to udělá. No, teď mám jezdit takhle naslepo, jo. Stejně můžu jedině dolů. Jedině sem. No, jenže teď už je to horší, teď už můžu různě. Sem. To není dobrý, počká, se radši podívám. Když budu tamhle a pojedu doprava, tak to je do ohně. Že odsaď doprava nemůžu. Takže jediný, kam odsaď můžu, je sem a sem. A teď doprava. Jo. A odsaď můžu jedině nahoru. No, to si vůbec nepomůžu. Asi. Pomůžu, ale jsem tam došel. A teďka musím cestou stejnou zpátky. Asi. Takhle. No a co teď? Je to nějaký zacpaný. Tady je tohle. No. Co teď? Jo, tamhle je nějaká cesta. Tak to jsem měl asi pokračovat dál. Takhle. Sem. A teď dolů, jo. Se tak trošku bojím. No, se bojím asi dobře. No, se bojím dobře. Aha, jsem měl jinak. Takhle sem, dolů, sem a sem tam. Tady se něco zapnul. Máme nějaký zdi. Jenže já nemám žádný klíč. Takže asi tady budu běhat s vohýnkama. Tamhle klíč. Tady něco modrýho, tak. To je jediný, co můžu sebrat. Jo, ale já bych potřeboval zmáčknout ještě jedno tohle. Tak teď se dostanu sem. Mám žlutej. Přepneme vypínač. Mám zelenej. Přepnu vypínač. Mám červený. Přepnu. A mám furt jeden zelený, takže oni se nevyplejtvají. Ale jinám to stejně nejde jít. Teď musím být trošku ve střehu, kdyby to potřebovalo nějakou akci. Tady můžu vylíst, tak se sem podívám. Bomby tam bych nechtěl. Si musím tudy. Takhle, tohle si vemu, dobrý, ještě tady pod ten se můžu podívat, kdyby tam něco bylo. Tak dál to tady asi nevyřeším, takže se půjdu podívat sem nahoru.
Jo, tamhle je jeden, který si můžu vzít. To si vemu. Ježíš, ona se pode mnou udělala podlaha. Jak to, že se celou dobu nikde nedělala a tam pod tím zrovna jo. No a teď zase celý znova. Tady jsem to takhle prošel. Jo, tady bylo. No, ještě to udělám. Už jsem myslel, že jsem si to zablokoval. No, teď. Já už jsem si to zablokoval. Ježkovy zraky. Tak znova. Čas zabrzdit. Dobrý. To by se podle mě mohlo, no ono je to asi víc promakaný, že by se to mohlo samo změnit rovnou, jak to spadne do té vody, abych na to nemusel šlapat, ale... Ještě musím počkat, až se doanimuje ten výbuch toho dopadu, než tam můžu vůbec jít. Tak tady to je zajímavý, tohle mi připomíná Pacomix 2 na Amize. Takhle. Sem. No, teďka tady půl hodiny. Moment. Tohle potřebuji nejdřív. Tak. Půl hodiny budu přepínat dveře. Půl hodina je pryč, už je mám přepnutý. Rozjedu sem, ale mě to ještě sejmulo, tam si nevšim, že jedu skrz. Tak teďka se podívám. Ještě 7 jich mám nazbírat, no to je šílený. Jo, aha, ono to nebylo na tom štěrku, ono to bylo na desce normální. Teď mám nějak ukrást pod nohama, jo, třeba takhle. Tak. To mi ukradnu tohle. Uf, to bylo těsný. Ale to je nějaká cestička. Nějaká neviditelná zejtem. Jo, jasně. Tady možná taky. Ale radši to tady ošahám. Ne, nic. Takže zpátky. No, tady se dostanu. Jak jsem to tady odvíral? Sice fajn. Nemůžu to natlačit do té bomby. Já teďka nevím, protože... Asi jo. Jinak bych se dál už asi nedostal. Jo. No a dál už se nedostanu, protože já jsem si tady posunul tuhle kostku zase takhle až na konec blbě. No, takže zase jsem v háji a zase to můžu dělat celý znova. Asi taky si neposunu už. Tudy nevylezu nikam. No. Tak to bude komplikovanější teda, jak tady to sakra. Nemůžu tudy někudy se sem vplížit. Nemůžu, takže já můžu skočit do bomby rovnou. To je zajímavý. Tak to tam vlezu rovnou. No, tak... Takže z prvního pořádného levelu se asi ani nedostanu. Tak na to koukám. Čekal jsem, že ta obtížnost stoupne, ale ne, takže v tom skončím rovnou. Jak skončily výukový levely. Tady ta část pak komiksová mě baví nejvíc. Mě zajímá ta druhá část s tou hlínou. Sakra, ještě jednou. Du prčic, když vlezete na přechod, už se nevracejte, to jsem přesně porušil, tohleto pravidlo. Ale mě to stálo život. Kam to lezu? Co to mám za klíč? Modrý.
žlutej, zelenej, teď je to postupně, vždycky jednou přepnout, skočit tam, teď musím dát bacha, a ne, abych tam vlítnul jako s... tak, teď, je to dobrý, tak teď to teďka řešit nebudu, to víme, že umím, ale tohle mě zajímá. Já budu muset posunout tu nahoře, potom tu dole. A tak jsem to dělal i předtím. Ale jenom o jednu. Pak tam tu zatlačit nahoru. Asi. Asi jo. Takhle. Takhle, takhle. Teďka si tohleto zežrat. Tohle to hodím dolů. Odprásknu. Tak, teď já tam můžu hodit tuhle druhou. Se tady nemotá. Odprásknu. Tuhle strčím dolů. Odprásknu. Tuhle strčím taky dolů. A je to. Jo, tak teďka se mi to povedlo. Co tady máme dál? Teď tady skočíme hned do první bomby, co tady bude. Tak proč je tady tohleta hlína? Nevím, co to mělo znamenat. Dobře, no ale to jsem asi se stejně, jako... Tohle jsem sice vyřešil. Prostě nějak opatrně. Tak. Tak, no a co teď? Kolik? Ještě jeden, takže to je tohle. Takže můžu do exitu. A kde byl ten exit? To bylo někde tam na začátku, doufám, že nebudu muset až bruslit na začátek. To je slepý. Kolik mám času? 200. Tady je to. Tady ještě něco je, co to je? A když do toho vlezu, tak mě to doufám nezabije, ne? Když tuhle kostku dám sem, nezebne to o to. To jsem si přesně v poslední sekundě myslel, že se může stát. A já tam stojím jak pako, stačil tam jenom doběhnout do toho exitu. Poslední pokus tohohle levelu. No a teďka už to budu dělat narychlo, takže už mi to už vůbec nepůjde, to je jasný, to už znám. To je nejhorší, když člověk už všechno vyřeší, už stačí udělat jenom krok do toho exitu a tam umře ještě. A úplně zbytečně, aniž by musel. To je mělo být nějak vymakaný a mělo by to říct, hele, teď by si umřel, ale víme, že nechceš opakovat celý ten level zase znova. Tak, neumřeš. No i to říkám, nikdy jsem tudy z téhle plošinky jsem nikdy nešel dolů, tak teď to musím zkusit, jo. Proč beru ten čip, když tam stejně půjdu? Akorát se zdržu. Ještě chci vidět další level. Nevím teda, proč je tady na to tolik času, protože bylo nějakých 200 sekund, necelých. Takhle sem, nahoru, doleva, dolů, doprava, nahoru, doleva, dolů, doprava, dolů, ne, po druhý do toho samého místa, no já už se nedostanu z tohohle levelu. Ne, to už jsem prováhal tu možnost, když jsem to měl, tu šanci dojít do exitu, tak teď už ne. No to je teprve začátek, teďka začnu umírat tam u konce, aby to nebylo tak rychle opakovatelné. To chce se pekelně soustředit. A nebo naopak vůbec se nesoustředit. To jsou takové dvě taktiky, které fungují. Ale to mezi tím, to je to nejhorší. No, konečně jsem nešel dolů, to mi taky trvalo.
Červený klíč. Žlutý klíč. Zelený. A červený. Tak, ujela noha, no a naštěstí se nic nestalo. Tak, teďka to vemu radši dolů, protože tam se to dá zkazit asi líp. Tak, je nebezpečí, člověk udělá jeden krok a je to v háji. A je to v háji. Ne, nemůže se tu nějak vrátit ten krok. Vraťte mě. No, vrátit se to asi nedá, ale restartnout se to dá. To je škoda. No tak znova. A jak dlouho to hraju? 30 minut, no tak ještě takový 3 hodiny. Pro tenhle první level. Proč tam není krok zpátky? Třeba, že by mi to ubralo nějaký skóre? Mám tady vůbec nějaký skóre? Vypadá to, že snad ani ne. Tak. Tohle je jenom takový zlouhavý, tady to vyžírání těch dveří. Jinak to o ničem není. Zase nesmím vlítnout hned do toho ledu, musím to trošku načasovat. Tak, aby to bylo bezpečný. Tak a teďka jdu do té hlíny a dávat bacha. Nahoře, dole, dole, nahoru. Nebudu brát ten čip, ještě to není v suchu. Hodíme to do bomby. Teď tuhle spodní. Do bomby. Teď tu horní. Teď tuhle nejdřív posunout dolů. Potom tam. Tak, teď už to nemůžu zkazit. Skočím do bomby dobrovolně. Tohle nevím furt, proč je tady ta hlína. Radši na to nebudu už ani šát. Teď to jsem vyžral, nevyžral. Tak. Mám nějaký tři oči. Ne, to je čelo. A tohle se trošku bojím. Tak já půjdu nejdřív sem. Tak zbývají tři. Tady jsou ale dvě. Kde je ta třetí? Sakra, někde jsem něco zapomněl. Nebudu týden čekat, než oni se rozhodnou. Tak. No, chybí jeden. Sakra, kde to je? Co se děje? Co se stalo? Počkat, nebylo to pod tou hlínou, která tam je jen tak jakože... Jen tak jakože nic, pod tou hlínou je určitě ten poslední čip. Pane bože, se tam nedostanu. Co to je zase za ovládání? Jak to, že mi to lezlo dolů? Když jsem tam nechtěl. Teda do té bomby. Nevím. Z nějakého důvodu mi to tam vlezlo. Jsem tam chtěl jít, ale na poslední chvíli jsem si to rozmyslel, že vlastně nechci. To tam stejně šlo. Co to dělám? To snad není pravda. Ale jestli to není pod tou hlínou, jako musí to být pod tou hlínou, nikde jinde to asi být nemůže. A proč jinak by tam byla ta hlína, že jo? To tam je z nějakého důvodu. Z toho, že pod ní je ten čip.
Tak, zase tu zdlouhavou věc tady. Tohle je sice zdlouhavá věc, ale není nebezpečná, aspoň tolik. Zatímco ty chrobáci, co tam chodějí, ty mi přijdou nebezpečný. Sice mě zabili jenom na začátku, když jsem nevěděl, jak na to, ale pořád... Oni se tam vždycky tak rychle vynořejí, že se bojím, že mě sejmou. A bojím se, že mě opravdu sejmou. Takže teďka jdu na tu hlínu. Tak, teď to asi třikrát zkazím. Radši to seberu rovnou. Tak. Teď se budu dívat, jestli když tu hlínu odtlačím, jestli opravdu zmizí ten jeden čip, a podle mě určitě jo, protože jinak nechápu, k čemu by tam ta hlína byla. Tak a opatrně. Mám 5 čipů ještě sebrat. 4, no, je to ono. Tak už si nevěřím, musím po kostičkách, dobře. Tak zpátky, teď jdu ke chrobákům. Radši to vemu takhle tady. Dobře, tak tudy. Z téhle strany, abych to jenom sezopal, hned zdrhnul. Ne, tak to přeběhnu radši. Je to bezpečnější podle mě. Tak, už jenom jeden. A ten je ten úplně jednoduchý čip, tenhle, ten si prostě jenom vemu a hotovo. A můžu jít do exitu, takže žádný blbosti pro boha. Opatrně. Tak, tady bude tadle zrada. Tak a rychle pryč. Co je? Ono mě to tam čaplo. Já mám dát tu kostku do tohohle. To mi nikdo neřekl, že je to past, která mě tam zachytí a nemůžu vychodit pryč. Já se odsaď nedostanu. Já jsem se tam připích a nemohl jsem jít pryč. Mně to přišlo nějaký divný. Tam mám dát tu kostku. Zase jo. Oni mi tam dají tu kostku. A já si prostě myslím, že jí tam dali jen tak. K ničemu. Ale ne, ona tam má svůj. Ale to je počkat. To mě nenaučili, ale. Já ji musím dát do toho. Co to je tady to kolečko? To je asi díra. Já ji musím dát do ty díry. Ona tam spadne. Udělá z toho podlahu, podle mě. Protože kdyby tam nespadla, jenom tam zůstala, tak já se nedostanu do exitu. Já se nedostanu z tohohle levelu. Co to je za číslo levelu? To tady radši ani nepíšou, to je tak 1,5. Takže znova. A prostě jiný level neuvidím. Tohle je jedinej. Plnohodnotný level, který jsem schopný vidět. Ale teďka už vím všechno. Už tam není žádná záhada. Nic. Takže nemůžu to zkazit. No, tohle to prosvištím, raz, dva, pak zase odletím někam, kde jsem nikdy nezabočil. Už známe. Tak. Tady by neměl být nikde už žádný problém. Vůbec nikde, ani na konci. I když tam možná ještě nějaký problém vzniknout může, protože tam je to taky potom, mě tam bude pronásledovat ta kostka. Tak teďka to vemu na ten nejtěžší úsek, což je tohle. A zkazím to. Jsem to skvěl stejně. No prostě mi jednou ujede noha a hned je to zkažený. Vypadá to, že máš potíže. Chceš přeskočit tenhle level. Chytrý. To jsem nečekal.
Nikdy. Já ho dám. Tak. Kdyby mi neujela noha, kdyby tam bylo vrácení kroku, tak už to mám dávno. Tak, kouzačka, ale v pohodě. Zase jsem chtěl jít dolů hned, to by byla smrt. Tak, ty hlíny jsou tam nejhorší. Tak, poslední klíč, klouznu se. Vlítnu do hlíny, uf. Se mi ujela noha, tak to nedopadne dobře, když už mi ujíždí i tady. Tak opatrně, tohle pohnu, tohle nahoru, tak. Seberu. Pořád to ještě jde zkazit. Neskákat do bomby. Nedělat blbosti, nevymýšlet nové věci. Všechno už vím, nic nevylepšovat. Tohle dám dolů. Tak odbouchnu to. Zastrčím dolů. Odbouchnu to tak. Opatrně, neujet nohu. Sežráno, sežráno. Tak, poslední tři čipy. Jdu si pro ten zadarmo. Tady. A teďka těch uchrobáků. Tak. Docela se divím, že to občas vždycky vyjde, že je tady mezera mezi těma chrobákama. Bych řekl, že někdy se stane, že to tam nikdy se nenalosuje ta mezera, ale mě to sejmulo. Tak a jsem zase tady. Takže já tu kostku odtlačím sem. Dál to nejde. Zapnu to, ono to vyletí. Hodím tam tu kostku a nevím, co se stane. Takže potom uteču někam, abych byl v bezpečí, ať se stane, co se stane. Někam mimo tu kostku, kdyby to do ní nějak narazilo a odrazilo se a chtělo mě to zabít. Ach, jo, to dopadne blbě. To zapnu a teď se stane co? Teď se nestane nic, ale já to zapnu a pak tam hodím kostku. A ten oheň pojede dokola a nabourá do té kostky, jestli tam zůstane. A vrátilo by se to maximálně. Takže by se mi nemělo v prostředku nic stát. Zapnu, hodím to tam. Co to zase, sakra? Bylo. Co to bylo? Já už vím. Já tím vypínám tu past. Ona je zkouslá. Chycenej ten oheň. Já na to šlápnu a pustím ten oheň. Takže já. A proč mi to tam posunulo, tu kostku, to nevím. Já musím zařídit to, abych se chytil do té pasti a ten oheň přejel přes ten čudlík. A osvobodilo mě to z té pasti a já mohl dojet do toho exitu. Aha. Tak to je úplně jednoduchý. Kam to jede doprava, že jo? No. No tak tu kostku dám sem. A je to úplně v klidu. Pak to zapnu. Chytím se do toho. Ono se to tady odrazí. Pustí mě to a já jdu do exitu. Úplně jednoduchá věc.
Ježišmarja, já už myslel, že všechno vím, já to zase nevím. A teď už to všechno vím. Se tady chytím, nemůžu nikam, že jo, teď už mě to nepustí, zabije mě to, hotovo. Takže zase celý znova. Ale teď už to opravdu vím. Tak, teď už opravdu naposled. Takže červený klíč, červený dveře, Paco Mix. Tak, odvírání dveří. Nejdřív se beru modrej. Potom to tady vyžeru, potom musím dát bacha. Já jsem ještě nikdy neumřel na tom ledu, i když jsem se rozjel omylem. Takže ještě to mě může čekat. Tak, dobře, takže tohle se podařilo. Teďka opatrně hlínu. Posunu, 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 posunu. Naházet hlínu do bomb. To už snad, ale zkazit se to dá vždycky. Takže tohle zatlačím dolů. Do bomby musím si to všechno zkontrolovat pětkrát, než to udělám. Tak. Tak, teďka opatrně, krok po kroku, neujet nohu. Raz, dva, dobrý. Tak. Teď. Dělám to těžší, to znamená šváby. Teďka se stane to, o čem jsem mluvil, že oni tady budou blbnout furt a já tam nikdy neprolezu. Musím na jistotu. Nemůžu si tady dovolit riskovat. Tak, poslední se beru tady a jdu tam a teď už je to jistý. Jestli neskočím teďka do švábů, tak je to jistý. Tak. Dobrý. Tak a teďka vemu hlínu. Dám jí sem. Ta kostka pojede takhle sem, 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 sem. Tady se odrazí a zapne to tlačítko, který mě pustí do exitu. Takže jdu na to. Konečně, dokázal jsi to. No, to bych řekl. Uf, to mi dalo zabrat. Čas 80 sekund, cože? Nějaký rychlej level. Zbývá mi nula, cože? Divný level. To je nějaký jenom bludiště do exitu. Tady budu jenom hledat exit. Tak oni mi nejdřív dají zavařit mozek úplně. Pak mi tady dají obyčejný bludiště. Ve kterým se ještě ke všemu ztratím. Chrobák. Co tady dělal? Kde se tady vzal? Ať to někam vede, pro boha. Hele, exit. Vidím exit, ale nemůžu do něj. Ale někam to vede, takže jdu asi dobře. Chrobáku, hlavně nechoď za mnou. Tudy asi nemám jít. A mám jít asi spodem, bych řekl. A dokonce vypadá to, že ne. No, vypadá to, že asi jo. Tohle nikam nevede. Ale ten sporek taky nikam nevede. Protože by to šlo ještě nějak okolo. No to už je konec, to nevede nikam. Tady jdu asi... Celá tahle cesta, co jsem šel, je asi na prd. A teď já nevím, kudy jsem přišel, jestli tudy. Anebo tudy. Tudy asi ne. Au! Chrobák mě dostal. Takže já potřebuji do toho exitu, který... Zkusím to touhle stranou. To byla sranda, kdyby ten exit byl okamžitě hned tady za rohem, když jdu druhou stranou. No, on za rohem je, ale za jiným. Tudy se tam nedostanu. Ale možná jsem měl pustit toho chrobáka a jít tam
On teďka odešel někam nahoru, takže já tam pokračuju za ním. To je tady. A teď tady bude exit. Tady nebude. Tamhle nahoru taky nemůžu, ale dá sem. Tudy to taky nejde. No to nevede nikam, sakra. No tak tady je to slepý, jak to, že to sakra sem nevede, teď tady už to skoro bylo. Se tam musím podívat ještě jednou, to není možný. No tady je ten exit, kdybych se aspoň tak jako podíval, kam ono to vede od toho exitu. To vede pak tam dolů pod ten oheň, takže já se tam ještě podívám. Dolů pod ten oheň tady a doprava. Tam tudy tam musím přijít, no už mám 13 sekund, to nemůžu stihnout, takže dáme si to znova. Že opravdu já musím... Zprava. Co kdybych šel takhle? Tak nikam nedojdu. Au, ještě ke všemu se zabiju. Je tam... Nebude tam náhodou, doufám, nějaká tajná chodba, kterou musím prolíst. Nějaká neviditelná, to snad ne. Nějaká zeď. To mi neříkejte, že tady musím všechno ošát. Mně přijde, že to tam nevede. Nikudy. To přece nemůžu ošávat všechny zdi. To není normální. Se můžu rovnou zabít, už tady dlouho bloudím. A ještě na mě šel chrobák. Tudy ne. Bych to vzal ještě jednou tou dlouhou cestou doprava. Co bych to vzal doleva? Jako jsem šel poprvý na začátku. Kam už já vůbec netrefím nikdy. Chrobák. Odkud on přišel? Tudy, co to je za blbost? Tudy nemohl. A jdu zpátky nějak. Někam jdu, vůbec nevím kam, ale někam to vede. No, to je ono, to je ta chodba, která někam vede, ale nikam vlastně. 22 sekund, no to tady ani nevošahám zdi. Tohle je slepý. Nevím, proč to ošávám, když to můžu takhle obejít. Nevím, co tam bylo. Hlavně nevím, kudy jsem se tam dostal. Když půjdu takhle... To je divný. Dolů, tamhle to je. Takhle tam zánu. Pak bych potřeboval nahoru. Tady jsou tři cesty. Já bych mohl jít tou spodní, ale to je úplný nesmysl. No, tady neprojdu. Hele? Hm? Ale jednoduchý. Tak poté, co jsi se zahřál na prvních levelech, to jsem se teda zahřál dost, čipy, nevím. Tohle není tak těžký, si myslí někdo. Čipy 3, 300 sekund. Myslím, že tohle to je konečná. Jediný, kam můžu, je asi všechno. Tady půjdu třeba sem. Ježkovy zraky, to jsou šílený levely. No, tak já si půjdu sem na vodu. Dobrý. Došel jsem pro vodní klíč.
nevím, jak se odsaď dostat. To je druhý problém. Tady určitě ne. No, to je dobrý teda. Jsem si sice došel pro klíč. Ale jak se odsaď s tím klíčem dostanu, to už mi nikdo neřek. Počkat, třeba musím tam jít dolů, to je jediná cesta. Tady a dolů. Tady jsem ještě nebyl. A to musí být východ. Furt je jediná cesta, kudy můžu jít. Teď jsou tady dvě. A teď nevím kam, zkusím to sem. To zkusím sem. Jo, teď jsem tady doma. Jo. Takže mám chození po tomhle. Po vodě. Dostal jsem jeden čip a můžu řešit nový problémy. Co kdybych tady jel? To je asi blbost, že jo? Potom nemám jet po tom ledu. Bych tam jel, já bych tam dojel, ale pak už bych nedojel zpátky, protože bych tam jel úplně na druhou stranu. Zřejmě tady jsou boty neboli brusle, takže mám asi ty využít. Takže já teďka půjdu na druhou stranu. No, jsem si moc nepomohl, jsem se dostal na tu samou, na tu samou. Ne. Musím celým tím bludištěm, to mi stejně dojde čas, i kdybych náhodou pokračoval furt. Takhle, takhle. Tak jsem tady. Občas ztrácím pojem o tom, na kterou stranu jezdí tyhle ty schody, nebo co to je. No ale já můžu buď doprava, to se dostanu tam, kam jsem se dostal. Takže pojedu doleva. Můžu jedině dolů. Tady můžu zpátky, to asi nechci, ale sem dolů můžu. Jo, tady jsem nebyl. Žlutý klíč, no tohle je dobrý teda. Předpokládám, že mám pokračovat pryč. Čekat tohle, tady můžu sem. Jo, tímhle se dostanu domů. Takže já mám žlutý klíč. Málo času, sakra. Ještě navíc jdu blbě. Tak, teď mám brusle a můžu jít tudy, jo. Jo, takže se tady můžu zastavit. Protože normálně bych dojel sice sem, tady bych si to vzal, ale pak bych jel takhle a dojel bych až na konec. Tady bych nemohl zastavit. Co je tady na konci? Tady je exit. Takže tím bych si to zablokoval. Teď bych jel se zpátky zase až na konec. A zpátky už bych se nedostal. No a teďka potřebuju tady ten žlutý. No a ten se beru kde? Ještě jednou půjdu sem, protože tady, myslím, byly dvě cesty. Já jsem šel jenom tou jednou. Teď nevím. Teď nevím nic. No tak teď 11 sekund, no tak nevím, kde je ten klíč. Au. No tak to je konečná. Já myslím, že mi to stačilo. Asi to nejde dát do hlavního menu. Takže bych... No to nejde, já už jsem umřel milionkrát. A nic. No. Nejvíce mi líbil ten level, co jsem... Ten předtím. Ten první plnohodnotný level, který jsem nemohl za boha udělat. I když bylo teda otravný ho furt celý opakovat, ale
dost mě to tam zprasilo na konci, což bylo zajímavý. A ta grafika je samozřejmě hrubá, ale celkem v pohodě. Až na tady ty blikající jezdící pásy, ty jsou trošku halucinoidní. Takže občas jsem na ně musel koukat, jako zjistit, odkaď kam to vlastně bliká, abych zjistil, kterým směrem to jezdí, nebo na to stačí nalíst, no. Ale jak toho tam bliká strašně moc, tak už se to plete. Překvapilo mě to, že když se to člověku dlouho nedaří, řekl bych tak 10 špatných pokusů, tak mu to nabídne ten level přeskočit. To je zajímavá věc, že nad tím někdo přemýšlel a nechá tam utrápit toho hráče, ale když mu to opravdu nejde a neví jak dál, tak to neznamená, že v té hře skončil prostě, ale že může to přeskočit a jít dál. No. Tak to je super. A jinak animace zajímavá tamhle toho ohně. A spousta zajímavých vlastností to má ta hra. Že musím, samozřejmě různý klíče, to je normálka. Že jsou tam nějaký jezdící pásy, to už je trošku vymakanější. Ale různý tlačítka, který dělají různý věci a různý zdi a posouvání beden a vytváření podlahy z nich, když je hodím do vody a rošlapu, tak to jsou všechno zajímavé věci, se kterými se dá udělat spousta různých levelů, což se tady ukazuje. Třeba ten druhý plnohodnotný level zase byl úplně vlastně jednoduchý, kde to bylo jenom bludiště a měl jsem rychle doběhnout do exitu, ani jsem neměl žádný čipy sbírat. Takže určitě to bude mít další zajímavý nápady. Trošku mě tam vadí akorát ten cukatý pohyb, že je to hrozně cukatý, no, ale to ten Link asi líp nezvládne. Kdo ví, možná by to zvládl, nevím. Ale to je asi tak všechno, že za mě jinak celkem dobrá logická hra. Takže já bych tomu dal lepší průměr určitě. A asi vydrží určitě na hodně dlouho a bude tam hodně levelů. Minimálně 100 bych si tak tipnul. Ale možná, že i víc. A jsou docela propracovaný, že nad tím někdo přemýšlel a chtěl udělat zajímavý levely. Aspoň teďka ze začátku. No. Kdo ví, jak to bude dál. Už může být horší. Každopádně zajímavá hra. No. Takže to by bylo Chips Challenge na Linksu. Já to vypínám a půjdu losovat hru na příště, ale ještě nejdřív předtím vylosuju platformu na příště. A ještě předtím vymažu tuhle hru ze seznamu. Což je tady. Odstranit. Tak, potom odečtu posílení platform. Odečteme. Vylosuju platformu, ze který budu hrát něco příště. Tak, co pak to bude? Jsem na to zvědavej a bude to SNES, kupodivu ne NES, ale SNES, takže o něco lepší grafika, respektive o dost. A na tom SNESu to bude následující hra. Ježišmarja, to snad ne. Barbie Vacation Adventure. Budu hrát s Barbínou. Já vím, co to je za hru. Počkat, to je SNES. Aspoň si to myslím, že se tam chodí po ulici a jezdí se tam snad autem. A dál nevím. Nehrál jsem to už nikdy. Proč bych to jinak hrál? Proč bych to vůbec věděl? No vím, že jsem to někdy hrál. Na Amize to není, že by to bylo kvůli tomu, abych nahrál víc bodů. Ale vím, že jsem to hrál. A dobrovolně bych to nikdy nehrál. Takže nevím, co to má znamenat. No, každopádně tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit, za to získat tady odznak pod kameru s nějakou schopností a vaší přezdívkou. A zároveň můžete vybrat platformu, kterou posílíte a ta se bude častěji losovat, nebo hru na přání, kterou zahraju bez losování.
A příště budu hrát na SNESu Barbie. Co se dá dělat, no. Nepředpokládám, že je to nějaká dobrá hra. Je to, myslím, taková napůl adventura, něco se tam dělá v té hře. A to bude příště.